Dobrý den. Sokol Moravské Knínice pořádal turnaj mládeže v badmintonu s názvem Buddy Boy. Ten má předvečer velikonočních svátků své pevné místo v regionálním sportovním kalendáři. Nejinak tomu bylo i letos, a tak se v sobotu 23. března 2013 konal již 7. ročník této populární sportovní akce. Letošního ročníku turnaje se zúčastnilo 11 nadějných adeptů s odpeřeným míčkem ze 4 tělovýchovných jednot Sokolské župy Perštejnské s Kuřimi, Čebína, Předkláštěří a domácích Moravských Knínic. Hráči a hráčky se utkali ve dvou výkonnostních kategoriích, dvouher a následně i ve čtyřhře. Výkony a umístění jednotlivých hráčů byly odměněny pamětními diplomy a drobnými věcnými cenami. Akci pod patronací Sokolské župy Perštejnské zorganizovali stejně jako v uplynulých ročnících protagonisté oddílu badmintonu a členové TJ Sokol Moravské Knínice Jiří Hanák a Ivo Žledík. Ve dvou hrách ve výkonnostní kategorii B vyhrál Jan Zeman z Moravských Knínic, druhý byl Mikuláš Merta z Kuřimi, třetí Ondřej Kachlík, čtvrtý Jakub Malášek, pátá Sára Vetešníková, všichni z Čebína, šestý byl David Merta z Předklášteří, sedmá Anna Kosíková, osmý Tomáš Pelíkán, oba z Moravských Knínic, devátý Marek Kachlík z Čebína, desátý Marek Polák z Moravských Knínic a jedenáctý Ondřej Kolášek z Čebína. Ve čtyřhře byli první Ondřej Kachlík a Jakub Malášek, druzí byli Jan Zeman s Davidem Mertou, třetí byla Sára Vetešníková s Mikulášem Mertou. O týden později se zde v Sokolovně hrál badmintonový turnaj dospělých nazvaný Mignon Cup. Byl to již 14. ročník. Na tom jsme však s kamerou nebyli a tak se budeme dále dívat na obrázky hrajících dětí. Turnaje se zúčastnilo 19 hráčů. Mimo soutěž se turnaje zúčastnila i žena, kterou byla Veronika Vrbková z Věžné. Turnaj vyhrál domácí hráč Lukáš Kunc, druhý byl Roman Veselý z Kuřimi, třetí byl Patrik Pleskač z Moravských Knínic, čtvrtý byl Josef Vrbka senior z Věžné, pátý Vojtěch Kroupa také z Věžné, šestý Aleš Hnízdil z Lomničky, sedmý byl Tomáš Kohout z Tišnova, osmý potom byl Martin Coufal z Kuřimi, devátý Dušan Bohdálek z Moravských Knínic, desátý Jiří Slavíček z Brna, jedenáctý Mirek Randuch z Čebína, dvanáctý Pavel Sára z Brna, třináctý Petr Rohlínek z Čebína, čtrnáctý Josef Vrbka junior z Věžné, patnáctý Marek Kučera, šestnáctý Michal Havlík, sedmnáctý Adam Špaček, všichni z Moravských Knínic, osmnáctý Pavel Krebs z Kuřimi a devatenáctý Radim Jeroušek z Rozdrojovic. Třetí místo Sára a Miki. Druhé místo Honza a David. A na prvním místě Ondra a Kuba. Gratuluju, ty si tam pohledali.